Krásný den všem příznivcům silničního běhu. Vítejte při sledování sestřihu z 26. ročníku Birell Grand Prix Praha. Jeden z nejpopulárnějších 10kilometrových závodů v Evropě byl i letos ověnčený nejvyšší známkou kvality světové atletiky a přinesl kromě tradičního silničního závodu na 10 kilometrů i charitativní běh žen na poloviční trati. Obou akcí se zúčastnilo více než 7 000 běžců a běžkyň. Středobodem Birell Grand Prix bylo jako vždy pražské náměstí Republiky. Letošní trať navíc doznala určitých změn, měla nižší převýšení a tak se čekal velice rychlý závod. Na jedné straně stála běžecká elita, kterou zajímaly především útoky na rychlé časy, na straně druhé velmi bohatá početná sestava běžců, amatérů, hobíků a těm všem při krásném počasí aplaudovali tisíce příznivců. Birell Grand Prix je pro nás vůbec nejrychlejší závod, co máme, protože je to nejkratší trať měřená, je to závod na 10 kilometrů a ještě navíc vlastně vybíháme do směru k Vltavě a ze stejného směru se vracíme, takže než vyběhnou běžci a běžkyně, což trvá třeba 6-7 minut, tak za 26-27 minut je máme zpátky, takže organizačně rozhodně nejrychlejší závod a pochopitelně i kvalitou startovního pole je to ten nejrychlejší závod. A Adidas běh pro ženy je o něco pomalejší, protože tady nemáme elitní startovní pole, ale zase ta 5 je opravdu velmi rychlý závod a je to po rovincem. Běží se okolo Vltavy, nejsou tam žádné kopce a je to úplně rovinatá, rychlá trať za příjemného počasí. Nic rychlejšího my nemáme. Tady už těsně před akcí sledujeme tiskovou konferenci, na které pořadatelé představili největší domácí a hlavně zahraniční osobnosti závodu. A také významné charitativní partnery. Těmi byly v tomto případě nadační fond Pink Bubble a Cesta za snem. K největším favoritkám ženského závodu patřila Keňanka Janet Chepngetichová. Chci si zlepšit svůj osobák, ale nemůžu předpovídat, jak to zítra bude. Poběžím co nejlépe. Minulý rok jsem tu běžel pražský maraton a vyhrál jsem ho. Takže mám s Prahou už určité zkušenosti a rád bych je využil i při 10kilometrovém závodě. Je to samozřejmě jiné tempo, ale chci využít tenhle závod jako trénink, abych se zlepšil na kratší tratě. Moc se na zítřejší 10kilometrový závod těším. Já jsem teď měl hodně dobré výsledky na 10 kilometrů. Naposledy v Holandsku v Schorlu jsem zaběhl národní rekord 27:48. Je tady opravdu hodně dobrých závodníků, myslím si, že dokonce 5, kteří běží pod 28. Chceme si tady všichni zaběhnout hodně rychlé časy. Na náměstí Republiky už je všechno připraveno ke startu, který byl naplánován na 19:30. Kromě Keňana Alexandra Mutisa byl favoritem Tadesse Worku, Etiopan, který zaběhl tuto trať pod 27 minut. No a samozřejmě jedním z největších favoritů, co se týká českých závodníků, byl Damian Vích, ale nechyběly ve startovním poli také legendy Vít Pavlišta nebo Jiří Homoláč. Janet Chepngetichová, ta měla plnit úlohu největší favoritky kategorie žen a společně s ní Etiopanka Alemu Cadiková, takže i v kategorii žen se očekával keňsko-etiopský souboj. Tereza Hrochová je jasnou českou jedničkou. A bylo odstartováno, byl to opravdu velkolepý večer před obecním domem, tedy na náměstí Republiky. No a tisícovky běžců a běžkyň se vydali na trať. My budeme samozřejmě sledovat tu absolutní špičku, která bojovala o, můžeme říct, i rekordní časy. Zmínil jsem, že Tadesse Worku má osobní rekord pod 27 minut a patří mezi nejlepší desítku celé světové historie na silničním závodě 10 kilometrů a Tadesse Worku právě patřil k těm, kteří udávali tempo, ale samozřejmě byl zde určený i pacemaker, to znamená vodič, a tím byl Viktor Mutaj, který měl dovést startovní pole alespoň na metu 5. kilometru, tedy do poloviny trati, v čase odpovídajícímu potom výslednému výkonu
na hranici 27 minut a půl minuty, tedy 27:30. Tadesse Worku ten akceptoval toto nasazené tempo stejně jako několik spolufavoritů. Byl to opravdu nádherný etiopsko-keňský souboj. Já připomínám, že Keňané byli v početní převaze, protože zde byl vynikající Alexander Mutiso a nebo Vincent Kigen, který měl 21letému Tadessemu Workuovi znepříjemňovat cestu za prvenstvím, ale pozor také na výtečný tým Japonců, které sledujeme a byli dokonce ve čtveřici. Yamaguchi, Ishizuka, Kondo a Ito, ti míchali kartami velmi vysoko v první desítce. Nejlepším z Čechů byl průběžně Damian Vích společně s Martinem Zajícem, ale k těm se ještě dostaneme. Tadesse Worku a Alexander Mutiso, to je dvojice v podstatě nerozlučná v první polovině trati, ale Tadesse přeci jen se odpoutal od keňských soupeřů. Tady vidíme už odstupujícího Viktora Mutaje, který odvedl skvělou práci a vypadá to opravdu na vynikající čas na hranici 27,5 minut, tedy co se týká nejlepšího závodníka, tím je zatím Tadesse Worku. Má mírný náskok na čtveřici Keňanů, kterými jsou Mutiso, Kigen, Kuruj a také Langat. Tady je dvojice nejlepších českých závodníků, Damian Vích, kterého známe samozřejmě jako vynikajícího steeplera, českého reprezentanta na 3000 metrů překážek, tak teď udává tempo a za ním se drží v těsném kontaktu Martin Zajíc. Vít Pavlišta s Jiřím Homoláčem byli přeci jen už trošičku odstoupeni, ale Damian Vích má výborné tempo a rozhodně tato dvojice útočí na čas pod půl hodiny. No a elita žen, na tu se samozřejmě také zaměříme. Janet Čepngetičová od počátku a po dobu celé trati tak udávala v podstatě tempo toho ženského závodu. No a tady uvidíme, že na 5. kilometru v polovině trati Čepngetičová společně se Cynthii Chepngenovou, tedy dvojice Keňanek, odstoupila zbytku startovního pole a jejich mezičas je vynikající 15 minut a 4 sekundy. Desetikilometrový závod je hlavním soutěžním během Birel Grand Prix. Večerní běh Prahou v posledních letech ale pokaždé ozdobil i Adidas běh pro ženy na 5 kilometrů, nad kterým převzala záštitu první dáma České republiky Eva Pavlová. Na trať centrem metropole se vydali téměř 2000 běžkyň. Pro každou z nich to byla zároveň obrovská motivace, však 5 kilometrů uběhne každá z nich, to není žádný problém a především žádná z těchto účastnic Adidas běhu pro ženy neběžela sama. Ranček letos oslavil i 10leté výročí svého centra Running Mall v Praze na Letné. Zde dochází obvykle i k setkávání s elitními atlety, například s Jiřím Homoláčem nebo Evou Vrabcovou-Nývltovou, se kterými si mají možnost hobíci i zatrénovat. Každý den probíhají v Running Mallu běžecké společenské akce nebo funkční tréninky. V rámci Birel Grand Prix zde proběhlo i předzávodní expo, kde si účastníci vyzvedávali startovní číslo a startovní balíčky. Každý si tady má také možnost vyzkoušet i běžecké vybavení a nechat si udělat i diagnostiku běžeckého došlapu. Před závody je tady vždycky plno. Seriál Ranček se snaží neustále podporovat a inovovat běhání a provádí to i na poli digitálním. Naší novinkou pro tenhle rok je streamovací platforma Pulse TV, kterou spolupracujeme pro tenhle rok v rámci Ranček portfolia závodů. Každý závod z naší série je streamovaný live, tedy živě během daného závodu a zároveň potom k dispozici po zaběhnutí závodu k hlédnutí zpětně. Pulse TV není jenom o té webové stránce, která streamuje live, ale zároveň veškerá videa, která tvoříme během závodu, jsou zobrazitelná i naší nové mobilní aplikaci, kde si uživatel může veškerá videa stáhnout, respektive překlikávat mezi jednotlivými variantami a díky našemu live trackování
tak může sledovat své kamarády, kolegy, kteří se pohybují po trati a najít si je na daném kilometru, kde se nachází jednotlivá kamera a sledovat jejich průběh po trati. A jsme zpátky na trati, tady už ti nejlepší závodníci probíhají 7. kilometrem a ve výborné formě se dál prezentuje Tadesse Worku, se kterým teď v tuto chvíli drží krok už jen Leonard Langat, ale v těsném závěsu jsou přeci jen ještě další 3 kenští favorité, ovšem Tadesse Worku má skutečně fantastickou fazónu a Tadesse Worku míří stále na ten čas na hranici 27,5 minut. Tady už vidíme, jak běží po nábřeží a je to skutečně podél těch lampionů nádherný noční závod, který provázelo po celou dobu trati opravdu nádherné publikum, skvělé, uznalé české publikum, které už si po desetiletí zvyklo na fantastické silniční běhy v Praze. Tohle je Damian Vích, který se odpoutal od svého posledního pronásledovatele v měření sil nejlepších českých závodníků a Damian Vích dokonce atakoval umístění v elitní desítce. Na druhém místě běží Martin Zajíc a docela má náskok na Víta Pavlištu a Jiřího Homoláče. Tohle jsou nejlepší ženy. Janet Chepngetičová a Cynthia Chepngenová, to je dvojice keňských závodnic, které udržovaly tempo těsně nad hranicí 3 minut na 1 kilometr. A na 3. místě je Alem Cadiková mezi ženami. Tohle je právě ta spolupráce. Jiří Homoláč, Vít Pavlišta a 3. nejlepší žena Alem Cadiková, která tam bojovala právě o tu 3. pozici s Vivian Meliovou, ale neměla to vůbec jednoduché. A zde Tadesse Worku teď už definitivně odpoutal, odpáral všechny soupeře v čele tedy s Leonardem Langatem a znamená to, že tento etiopský závodník si běží pro prvenství. Teprve 21letý běžec, vytrvalec z Etiopie Tadesse Worku míří za skvělým časem a nakonec je to 27 minut a 35 sekund. Fantastický výkon nejlepšího závodníka 26. ročníku Birel Grand Prix Praha. No a o druhé místo svedli úžasný souboj ve finiši v cílové rovince Alexander Mutiso a Vincent Kigen. Nakonec Alexander Mutiso končí druhý. Fantastický výkon také v podání této dvojice. Moc vám všem děkuji. Atmosféra byla skvělá a podmínky pro běhání perfektní. Pozici nejlepšího českého závodníka uhájil Damian Vích, letošní mistr České republiky na 5000 a 10 000 metrů na dráze. Damian Vích absolvoval tento závod v čase 29 minut a 31 sekund a téměř půl minuty za ním dobíhá druhý nejlepší Čech Martin Zajíc. Trošku mě mrzí, chtěl jsem tady před domácíma fanouškama ještě hezčí čas. Chtěl jsem aspoň porazit ty Japonci, kteří byli těsně přede mnou, ale prostě nebylo tam v tom posledním kiláku už na to. No. Nejlepší ženská závodnice Janet Chepngetičová z Keni ozdobila tento závod časem 30 minut a 21 sekund a pro Keňanku je to nový osobní rekord a vůbec tento ženský závod se stal absolutní dominancí keňské atletiky. Za Chepngetičovou skončila druhá Cynthia Chepngenová a pomyslný bronz vybojovala Vivian Meliová také v čase pod 31 minut. Moc jsem si to užila, protože bylo teplo. Atmosféra byla skvělá a trať taky. 3,5 minuty za vítězkou v čase 33 minut a 49 sekund dobíhá jako nejlepší česká závodnice, celkově 8. Tereza Hrochová. Bylo to těžký, docela bylo teplo oproti těm předchozím dnům a já jsem přijela z hor, kde sněžilo, takže tohle to bylo docela teplíčko na mě. No. Celkovým vítězem Birel Grand Prix Praha 2023 se tedy stal Tadesse Worku a myslím, že ještě stojí za to připomenout jeho vynikající čas 27 minut a 35 sekund. Výkonem 30 minut a 21 sekund vyhrála v kategorii žen Janet Chepngetičová, kde celkově 6. Sofie Jaremčuková vytvořila nejlepší evropský výkon historie tohoto závodu. Takový byl 26. ročník Birel Grand Prix Praha. A nejbližším dílem seriálu Ranček je už v sobotu 16. září půlmaraton v Ústí nad Labem. Mějte se krásně a nashledanou.